Máme 21. července, je čtvrt na dvě a jsme zpátky ve Write Anything Agency. To byl hodně dlouhý vzdech, Athéno. To jste prohráli? Ne, ne, vyhráli jsme. Obžalovaná byla shledána nevinnou. Ha, tak proč jste tak smutní? Tačko, ty jsi na ní byl zlý. Co? Vy jí šikanujete, to není hezké, pane Wrighte, to není hezký. No, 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 moment, moment, ale to jsou falešná obvinění. My jsme dokázali, že obžalovaná je nevinná. Ale potom místo toho zadrželi Sašu. Jo, tak to se stalo, to je blbý. No a co vy teď budete dělat? No, musíme se dostat na dno celé téhle věci. Haha, mrk, mrk, bazén. Nevěřím ani na vteřinu, že to Saša udělala, to, z čeho ji obvinili. Já tomu taky nevěřím, nevzdám se. Šéfe, pojďme navštívit Sašu a řekněme jí, že ji chceme obhajovat. No, právě teď předpokládám, že ji asi pořád ještě vyslýchají. Takže spíš začneme tím, že začneme nejprve vyšetřovat a budeme hledat důkazy její neviny. To zní jako plán. Tak klidně, tačko, nech kancelář na mě a polím. No, pokud bych vám mohl nějak pomoct, tak řekněte jenom něco. No, díky, kdyby si mohl prostě zorganizovat důkazy a umít, no, vygruntovat kancelář, bylo by to super. No, já jsem myslel jako obhájce. No, tak to máme aspoň vyřešeno, je na čas se vrhnout se na místo činu. Jo, vy mě tam přesunete asi rovnou, co? Ježiš, oni ten bazén vypustili. Logicky. Aha, ale v bazénu není voda. Orlo, kde jsi? Ho? Já ji slyším na dně bazénu. Třeba tam má nějakou vodu. Teda to byl vlastně Phoenix. Orla zní tak smutně, asi jí chybí Saša. No, opatrně, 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 takhle byste na kraj neměli stoupat. Přece nechcete, abyste skončili jako oběť. Ježišmarja, Fulbrighte, běž do prčic. Krom toho, policie ještě pořád tady vyšetřuje, takže se tady nehrabte. Detektive Fulbrighte... Wow, děje se něco, slečno obhájkyně, vypadáte rozčilená. Já protestuji proti tomu, že jste zadrželi slečnu Bucklerovou. Nevím, do čeho bouchá Athéna, ale je očivně rozčílená. Detektive, rád bych si vám položil pár otázek ohledně případu, kdyby vám to nevadilo. Do toho! Já jsem si posunul myší aj. Teda samozřejmě Athéna mi posunula myší, pardon. Slečna Bucklerová je 100% nevinná, tak proč jste ji zadrželi? Chápu vaše odhodlání v ní věřit, ale fakta zůstávají, že je podezřelá. Právě teď jsou na místě činu vyšetřovatelé, takže... můžete sem přijít, jak chcete. Ale... Jo, takže si sem můžete přijít, jak chcete, ale za normálních okolností potřebujete k vstupu do této místnosti speciální bezpečnostní kartu. Oběť a Saša Bucklerová byli ti jediní, kdo tu kartu měli. A včera, během dne incidentu, existuje důkaz, že karta podezřelé byla použita. No a co když ji někde ukradl? Mrk, mrk. Námitka! Někdo jiný tu kartu mohl použít. O, páni, hádám, že to je možné vysvětlení. Hehehe. Teď jsem vzděla úplně jako obhájce, že? Jo. No, vlastně, kdybys tak nezněla, tak máme docela problém. Až jenže,
podezřelá potvrdila, že vešla do této místnosti v dobu, kdy ten záznam to tvrdí. Říkala, že to byla od 3 hodin do 6 ráno 20. července. Zdá se, že tu začala, že tu uklízela. Uklízela uprostřed noci? Ano, tvrdila, že během noci se dělá spousta velkého úklidu. Podezřelá také přiznává, že bojovala před bojovala s majitelem před jeho vraždou. A co víc, nikdo znovu oběť neviděl poté, co se setkal s podezřelou. Něco bych asi mohla namítat, ne? Někde tam asi? Nechte si své námitky na zítřejší soud. Mimochodem, detektive Fulbrighte, myslíte si, že už slečna Bucklerová skončila u výslechu? Ne, ještě ne. Ale řekl jsem tomu borci, co ji vyslýchá, aby byl na ní jemný. Proč? Děje se něco? Zapomeňte, jsem něco říkal. Já, zkrátka, se vás to netýká. Jenže nás se to týká, protože ji chceme obhajovat. Co? Opravdu? V tom případě bych vás rád o něco požádal. Mohl byste jí dát tuto medicínu? Lék? To vypadá jako recept z Hickfieldovy kliniky. Ježišmarja. No, sám jsem tam nějakou chvíli pobyl. Našli jsme to u ní doma, když jsme jí prohledávali byt. Já odsud nemohu dejít, takže zajistěte, aby to dostala, to by bylo skvělé. A jak víš, Fulbrighte, že to bere? Léky ho, že by slečna Bucklerová měla nějakou nemoc? Náměsíčnost třeba? Myslím si, že to byste se raději měli zeptat jí. Ve spravedlnost mi věříme. Musím jít zpátky vyšetřovat. Proč to ale přidal do soudního spisu? No, můžeme jí to dát ve chvíli, kdy s námi bude moci mluvit. A taky musíme vrátit ten její kalendář. Pokud nedokážeme mluvit se Sašou nebo vyšetřovat, tak bychom se asi měli zeptat pár lidí po akváriu. No, některý lidi po akváriu. Takže move. Aquatunnel. Aha. V tom případě tunel nic. Jdeme do hospody. Pepičku, můžeme už do hospody? Máš negativní test? Pepi, máš negativní antigenní test starý maximálně 72 hodin nebo PCR test, který vydržel už maximálně 7 dní? Máš? Nemáš. Pepičku, testoval a ty nejsi zaměstnanec. Dobře. Ty dveře jsou otevřený, včera bylo zavřeno. No, asi víte, co máme udělat, že jo? Samozřejmě, šéfe. Proplížíme se tam a koukneme tam. Wow! Hej, vy dva! Co to? Kdo se proplížil do mé laboratoře bez povolení? Pardon! Omlouvám se, pane, ona to chtěla. Nehažte to na mě, šéfe! No, pane, dajte. O, to už vypadá líp. No, víte, správně byste měli zaklepat a zeptat se, jestli můžete vejít dovnitř. Tak, začněte znovu. Ano, pane. Dále. Děkuji, omlouváme se, že rušíme. No, tak co pro vás mohu udělat? Máte nějaké problémy? No, ano, já se vlastně v tuto chvíli necítím úplně dobře. Vlastně v tomhle vyšetřování vraždy moc jsme nepokročili a... Hele, slečno, a kde máte pacienta? Vy nemáte sebou zvíře? O, moment. To vlastně byla má minulá práce, tohle akvárium. Já jsem vlastně z toho vyslýchání strašně unavený, asi jsem usnul. Co? No, omlouvám se, právě jsem se probudil a jsem trošku grogy. Jsem doktor Herman Krebs.
Jsem veterinář, tady Ship Ship Aquaria. O, vy jste ten doktor Crab, o kterém pan Rimes včera mluvil. Pan Rimes taky mluvil o tom, že už... že pana doktora neviděl, tak by mě zajímalo, kde byl. Zatraceně. Tahle malá věc mě nechává spát. Proč máš tučňáka ve svých vlasech? Já se ptát nebudu. Já to prostě... O, to je roztomilá věc, kdo to je. No, je to tučňačka. Je členkou... jo, je jako je z druhu malých tučňáků, žije v mých vlasech. Proč? Vy máte takové štěstí, kéž bych tak v mých vlasech někdo tak ležil. A téno, v mé kanceláři žádná zvířata. O, s váma není sranda. Pokud vy dva nemáte co dočinění se mnou, tak prosím odejděte. Protože se musím připravit na to make my rounds, jako tím myslí, jako... Dalo by se jednou, jeden způsob, jak je to přeložit, je jako, že se připravuje na injekce nebo tak, ale asi na obchůzku asi, takže zpátky malička. Moment, pár otázek na vás máme, abychom zachránili se Šubaklerovou. Moment, neříkejte mi, že vy jste ten šílený párek, který obhajoval Orlu. No ano. Můžeme se vás zeptat trochu na případ? Asi jo. Doktore Krebe, to se hrozně blbě vysvětluje. Vy jste tu včera v akváriu nebyl? Přesně tak. Měl jsem nějaké pořízení v Supermarine akváriu. Supermarine? To je docela vtipné pro akvárium. Jako název. No, vždyť přece to Supermarine akvárium je našeho státu to největší dolfín je ten delfín jako terapeutické centrum, dejme tomu. Já sama tam chodím, jsem kamarádka už se všemi delfíny. No, vy jste vlastně včera o tom s Apolem mluvili, že? Chodím tam jednou za měsíc, ale žiju tady samozřejmě. Vy tady žijete v akváriu? No přesně tak. Mám tady spací pytel a občas si lehnu v odpočívárně. Jsem zodpovědný za zdravý a dobrý stav všech na našich zvířat. Kdyby z nich měl najednou někdo náhlou příhodu, musím jim být schopen pomoci. Páni. Vy jste jako docela tvrdák, pane Krebe, ale vlastně, ta doktore Krebe samozřejmě, ne pane, ale doktore Krebe, ale vám záleží na vaší práci. Hej, kámo, že by to měl být něco jako Dr. House. Ta mladá dáma do mě jako dělá, nebo jako jak to má chápat? Jako myšleno, jako že jebe do mě, nebo co? Já se za ně omlouvám, pane, ona občas bývá příliš upřímná. Zdá se, že vy taky úplně na to nejste dobrý. Jako na milost. Můžeme ještě jednou vidět tu tučňačku. Stop. Nepřibližujte se. Píp. Ahoj. Omlouvám se, že na vás napadla, ale obávám se, že nemá ráda nikoho jiného než mě. Já jsem byl ten první, koho viděla, když se vylíhla, takže si myslí, že jsem její rodič. A útočí na lidi z mých vlasů, takže buďte opatrná. Ona je něco jako malý snajper, že? Přesně tak. Právě proto jsem ji pojmenoval Ostřelovač. Jméno její matky je Rifle. Oh! Sniper a rifle, ha? Huh? Tak to je nebezpečně znějící matka a dcera. Jako Mia a Maya. I když to jsou sestry. Takže tohle je dcera rifle, což znamená, že mě ani matka, ani dcera nemají rády. Malí tučňáci jsou většinou velice milá stvoření.
a je docela těžké, je jakoby... A jako on to myslí tak, jako je docela těžké, aby vás jako měli, začali brát, jako aby vás měli rádi, nebo tak. Ale jsou, jo, jsou docela náruživý spáči, takže možná se jich budete schopni dotknout během dne. A nebo respektive jako myslel, že jsou noční zvířata, tak. Vy a Sniper se ale docela máte rádi, ne? Přesně jako Saša a Odla. No, ale na rozdíl od Snipera a mě, ty dvě si skutečně rozumí. Tahle pořád mě neustále v noci budí. Vypadá to, že já dokud neopustí hnízdo, tak se nevyspím. Tak to musí být pro něho těžké. Ale je to docela pro nás roztovilé. Můžete mi říct něco o vraždě Jacka Shipleyho? Já tomu pořád neumůžu uvěřit, že je Jack mrtev. Je ten, kdo mě sem přivedl. Jak mě mohl jen tak tady nechat a zemřít? Vy jste se s panem Shipleym vycházeli ze spolu? Miloval všechna zvířata a ryby, ale já takový nejsem. Ale pořád jsem hrdý na svoji práci veterináře. Co se týká obchodních partnerů, tak jsme spolu vycházeli. A díky němu má laboratoř je to, s čím je dnes. No vlastně je to docela úžasná laboratoř. Máte velice zajímavý vkus. Kdyby vás to zajímalo, můžu vám říct víc o své laboratoři. No vlastně ne, ale dobře. Tohle místo je přeplněné elektronikou. Na co jsou ty monitory? No ve své podstatě jsou to digitální zdravotnické záznamy všech zvířat, které tu žijí. Také vidím záběry z bezpečnostní kamery z chodby pro návštěvníky. Tím způsobem vidím, když se ta zatracená matka snaží utéct. Takže vy jste ten, kdo dal tuhle nahrávku policii? Ne, ne, já tady včera nebyl, ale dal jsem jim povolení, že si to můžou vzít. A také jsem jim řekl o tom, jak se Jack se Sašou hádali. Takže vy jste ten, kdo to viděl? Přesně tak. Bylo to pozdě večer 19. možná o půlnoci. Viděl jsem je, jak bojují poblíž akvatunelu. Nebo, já říkám bojují, ale oni se spíše jenom asi hádali. Nevím o čem, ačkoliv nevím o čem se vlastně hádali. A myslíte si, že byste měl s námi o něčem takovém mluvit? Já nestojím na žádné straně, já dám informace komukoliv, kdo je chce. To, co s touhle informací uděláte během soudu, je váš problém. Páni! Vy jste docela jako tvrdák, doktore Krebe, ale jste docela borec. Vy se snažíte do mě dělat, že, mladá dámo? Není to roztomilé, on se tak velice snadno, jako, vypadá jako, že se cítí trapně, tak, nemohl jsem se vymáčknout. Zatracená práce, to už máš zase hlad? A ta zatracená matka tu nikde není? Mohla by si mi přestat pípat do ucha. No, podle její vysílačky, rifle je zhruba někde v akvatunelu. Pokud ji uvidíte, mohli byste mi ji přinést. Musím jít prohlédnout další zvířata. No, úžasně, tentokrát mě bude být i ráda. No počkat, tam bylo no sweat nebo no sweet? A, takže bez problému a tentokrát ji donutím, aby mě měla ráda, tak. Rifle už zase utekla? To je nějaký Houdini tučňáků? No, nemám, není jisté, že ji najdeme hned, ale pojďme do akvatunelu. Ten chochol spí tady nade mnou. To je totiž tím, že nemá...
ty nemáš antigenní test, já to na tobě vidím. Ah, to jste vy dva, to modré a žluté duo. Jsem na vás velice naštvaná za to, co jste dneska ráno provedli. Místo tučňáka jsme našli lvouna. Já píšu pravdu a já najdu pravdu vlastníma očima. Já nebudu poražena někým, jako je to vaše modrožluté duo. A kdy jsme se stali modrožlutým duem? Athena se nikdy nevzdá. V tom případě asi nechám otázky na vás, Athéno. No, to díky, Widgete. No, alespoň je dobe, jakože upřímná. Dobrá, do toho. Povede se vám skvěle. Vlastně být šéfem není zase tak špatný. Ježišmarja, zuby spadly nade mnou, vole, těm idiotům. Vy jste sbírala ty materiály o případě minulý rok od té doby? Jako už ho sbíráte rok? Je teda vlastně. Přesně tak. Příbuzná oběti mě požádala, abych se na to podívala, víte? Příbuzná oběti? O mých klientech odmítám říct cokoliv dalšího. Akvárium tvrdí, že to byla nehoda, ale já nevěřím, že to je pravda. Přijde mi to, jako kdyby něco skrývali. Každý jednotlivý člověk tady. Jediná věc, která mě napadá, je, že ta chuděra dívka zahynula, že byla zavražděna tou kosatkou. Ale vy ani nevíte, jestli je to pravda nebo ne. To už od vás stačí, žluťačko, jak jsem řekla, pořád to vyšetřuji. Jakmile zjistím pravdu, plánuji napsat pokračování této knihy. Ona je tím vyšetřováním úplně pohlcená. Přišla jsem sem, abych stvořila report na výročí smrti toho předchozího trenéra, teda trenérky. Jenom abych zjistila, že najednou je mrtvý i majitel akvária, byla jsem hluboce vyšokována. Však to vidíte na jejich očích. Takže ta věc se stala přesně na rok? Že by to nemůže být náhoda. Asi bychom se měli zeptat na dnešní soud. Počkej, ale Phoenix si Athena se ptá. Aha. Takže vy jste si šla odospívat a v tu chvíli jste si uvědomila, že se něco děje? Přesně tak. Oh, bylo to tak děsivé. Pořád nemohu uvěřit, že ten pachatel použil mě, Normu de Plumovou. No, nicméně, přísahám, že ta kosatka zpívala... Ne, že ten zpěv kosatky přináší smůlu. Nejprve minulý rok, teď znovu. Taková hezká skladba? Proč by někomu měla přinášet smůlu? Vy si myslíte, že ta barbarská skladba je zábavná? Já nikdy nepochopím děti. Ale já si nespomínám, že by ta skladba z Shoshbuckler Spektakulár byla nějak jako barbarická. Barbarská teda. No, pokud si nepamatujete, tak vám ji klidně zaspívám. Ježišmarja, ne. Arrrr. Then feast like kings. Them's the joys of pirating. Jasně, no dobře, loupíme, krademe, pleníme a tak dále. Přesně takhle to je. Přijdou vám ty slova zábavná? No, mně docela přišlo, že si to užívala. No, moment, ale teď přece to není ta skladba Shoshbuckler Spektakulár. Tohle je ta skladba ze Shoshbuckler Spektakuláru. Druhá kaséna? Treasure and adventures waiting just for me.
Jasně, čekají na mě, draho, dobrodružství, poklady, bla bla bla. Jo, jak taková pozitivní. Co to bylo? Nikdy jsem takovou skarbu neslyšela. Co? A teď je to přece ta skarba, co používají v show Buckler spektakuláru. Jsme piráti, rádi plujeme po sedmi mořích. Jenom z pár starých mořských červů, kteří jsou svobodní, jak jenom mohou být. Plaveme skrze bouře a vlny, všechno proto víte, velké poklady a dobrodružství před námi čekají, nebo na mě čekají. No tak to zase jsme... Dobře. Ale to nemůže být pravda, je to naprosto něco jiného, než zpívali před rokem. Ježíš, Avast, že mi tak serou. Jo, jako prostě krádeže, vraždy a tak dál, předejte, jako dejte nám všechno své zlato, odevzdejte ho. Vraždění, plenění, žrát jako králové, to jsou úžasné výhody pirátství třeba. Pokud mi ukážete nějaký důkaz, tak dokud mi ho neukážete, tak vám nebudu věřit, že tu skladbu zpíváte správně. No je tak zatvrzelo. No, pokud existuje důkaz... pokud chce důkaz, tak důkazem je, že získá tu show Buckler spektakulární skladbu. Ble, nebo že ji uvidí, tak. Ježišmarja, normálně jsi otravná, to je strašný s tebou. Tak předpokládám, že mám asi... mám to CDčko, ne? Nebo DVDčko. Toto. Ne, jo. Takhle. Tahle nahrávka obsahuje tu skladbu Show Buckler Spektakulár. Na ní zcela jistě vidíte slečnu Bucklerovou a Orlu, jak společně zpívají. Ale já jsem nikdy tuhle skladbu neslyšela. No, ale vždyť tuhle skladbu vždycky během show Buckleru spektakuláru zpívají. No, já jsem v poslední době tu show neviděla. Před rokem používali tu skladbu, kterou jsem zpívala já. Poznala bych ji kdekoliv. Možná, že ta kosatka dokáže zpívat dvě skladby? No, podle slečny Bucklerové Orla zná jenom jednu. Potom, co teda byla ta skladba, co jsem slyšela já? No, kéž bychom to věděli, přišel mi mail. Tak, o, kosatka zpívala skladbu, kterou nemá znát? Ho. Zvláštní. Je očividné, že bych měla v tomhle akváriu provést ještě další vyšetřování. A možná, že bych raději měla hledat také, nebo také si prohlédnout Centrum pro pro kontrolu nebezpečných zvířat. Centrum pro kontrolu nebezpečných zvířat, to je co? Můžete mi říct více o tom Centru pro kontrolu nebezpečných zvířat? No, jak naznačuje samotné jméno, je to organizace, která monitoruje nebezpečná zvířata. Centrum požaduje, aby akvárium Teda centrum požadovalo, aby akvárium zabilo tu kosatku už před rokem. A zabilo? Nebo uspalo, nebo bavilo se jí, ale majitel akvária odmítl jejich požadavky a řekl, že to byla náhoda, ta smrt. Ale stěží si dokážu představit, že by... jo, ale nemyslím si, nebo stěží si dokáží představit, že taková organizace by se jen tak vzdala a šla dál. Jsem si docela jistá, že... trocha peněz by pomohla je přesvědčit. A proč si to myslíte? Jednou za měsíc majitel a veterinář zmizí z tohle akvária. A já jsem najednou zjistila, že pokaždé bylo zaplaceno velké množství peněz. Oh, a vy si myslíte, že ty peníze jdou na účet Centra pro monitorování nebezpečných zvířat?
No, to právě teď prošetřuji. Budete si muset počkat, až vyjde má kniha, abyste to věděli. No nicméně... Nemůžu toho chlápka za nic dostat. Ale ten veterinář, tomu bych nevěřila. Doktor Herman Krab? Je pravda, že vlastně o něm moc nevíme. No, já tady Rifla nevidím, co, kam půjdeme dál? Myslím si, že bychom se asi měli zastavit v kanceláři a probrat to. Tak, Phoenixy, ty jsi tu šéf. O, 3, 2, 1, tada! Bože můj, magické kalhotky trusy jsou zpět. Páni, vy jste... no ani by se asi tykali, ty jsi z těch jeho ty jsi z těch svých magických kalhotek vytáhla telefon pana Nika, to je úžasné. Hehehe. Tohle je vše z trusininy magické show, vraťte se příště, abyste viděli více. Úžasná práce, trusy, ty mě nikdy nesklameš. Já nemám vůbec tušení, jak jsi to udělala. Jsme spa... O, Perly! Jseš tady na návštěvě? Hehe, ahoj pane Niku, chybí vám něco? Díky. Takže to jsou z těch starých magických kalhotek, ha? Někde vyšetřování, pane Raite. No, Apollo, jak bych ti to řekl? Vlastně moc času nemáme, ale ještě jsme neměli šanci pojat se na místo činu. Aha. O, když už mluvíme podívat se na místo činu, tatičko. Měl by si vzít sebou svůj forenzní krabičku. Nebo sadu, respektive. Otisky prstů na kontrolu otisku prstů, no, jako teda, otisky prstů na kontrolu otisku. Sadu na kontrolu otisku prstů, ten luminoil, rozprašovač, pro nahledání krve. Páni trusy, já jsem nevěděla, že takovéhle věci máš taky. Dostala jsem je od mé detektivní kamarádky, ano. Emma Skyová. O, Emo, kde jsi? Pane Niku, já bych vám taky ráda pomohla. Můžu si půjčit tu forenzní sadu? No, ale mám docela špatný pocit, že by si pracovala, když si to tady máš užívat, když si na návštěvě. To mi nevadí. Já bych taky ráda viděla znovu rifle. No, pokud máte něco pro mě, tak bych vám taky rád pomohl. Jo, díky. Na něco se budu zpamatovat na tebe a na něco se tě zeptám, než potřebovat. No, budu tady. Budu zalévat Charlie. A pokud vás něco napadne, jsem tu. Hahaha, cením si toho Apollo. Mám tady dobré lidičky. On jim říká děcka, že jo, ale jako lidičky. No, máme tady prostě dobrou partu lidí. Dobrá, týme. Dostaneme z nás to nejlepší. Věřím, že dokážeme společně Sašu zachránit. Tak, mám dobrý pocit z toho, když jsem součástí takové úžasné skupiny lidí. Já jenom bych vám ráda řekla, že skutečně miluji pracovat tady s vámi všemi, s vámi úžasnými lidičkami. Díky, že jste mě přijal, šéfe. No, jo, taky Athéno. Ona je tak čistá, že se mi skoro z toho chce plakat. Dobrá. Běžíme do akvária. Já doufám, že mi na něco bude ten forenzní sada. Ta forenzní sada, bly. No, moment, vy dvě. Oni šli beze mě. Ježíš, Phoenix, si dělej a nemel. Takže už můžeme na místo činu. Můj hlas začíná pomalu odcházet. Natáčel jsem na Polonik předtím. Dobré načasování, právě jsme skončili s místem činu. No a právě jsme měli si prohledat, respektive prozkoumat pódium, kde se show odehrává. Marlon Rimes nám pomohl uklidit, takže si s ním musíme promluvit. Tak jsme si s ním promluvili.
No, já jsem si myslel, že bude spíš uzavřenější a se nebude se vám mluvit, ale dobře. Klidně se tady můžete porozhlédnout, jestli chcete. Díky. Myslím, že to právě uděláme. Jo, a mimochodem, jestli chcete prohledat dno toho bazénu. Doporučím vám, abyste použili ten, dejme tomu, tyč vedle žebříku, abyste se tam dostali. Jo, aha, ne, vy myslíte ten jeřáb, který visí ze stropu? Jo, chápu. Stoupněte si na ten žebřík a policejní strážný vám pomůže s ovládáním. Díky. A proč by to ten bazén neměl být méně hluboký? Protože je v tom kosatka Phoenixy, za normálních okolností. No, tady hodně štěstí nám oběma. Ha, jsem Phantom, ha. No a když je teď detektiv Fulbright pryč, asi můžeme si dělat, co chceme. No, pořád je to ten strážný, takže prosím tě, šeptej, když říkáš takovéhle věci, Athéno. Dobře. Jak se podívám dolů, by mě zajímalo. Asi takto? Tak tedy použijeme ten jeřáb, abychom se spustili dolů. Aha. To je asi ložnice Orly, dokonce tam má i gauč. Orlo, gratuluji, že tě osvobodili. Ale máme špatné zprávy. Teď místo tebe je zadržená Saša. Přijde mi smutná. Jsem si jistá, že je cítím z jejího srdce smutek. Neboj, Orlo, my ji zachráníme. Já myslím, že nám přeje hodně štěstí. Mně přijde, že skutečně Orla rozumí tomu, co říkáme. No, slovům nerozumí, ale předpokládám, že rozumí našim srdcím. Tady něco? Ne. Páni, podívejte se na všechny ty poklady. Ty drahokamy a ta koruna, to jsou velké věci. No to opravdu jsou, hádám, že všechno je tady tak nějak velké. Ne, všechno je ve velikosti Orly. Ano, máš pravdu. Je teďka vhodná chvíle, abych začala, pane Niku? A začala s čím? No tohle je místo činu, ne? Takže je asi to perfektní místo, abych začala forenzikovat. Ona chce použít ten nástroj, tu forenzní sadu tak šíleně moc, že v podstatě blábolí. Dobře, pojďme na to, ať forenzikuj si. Hurá, můžu vám pomoct. Dobře, budeme potřebovat toto. Co to je za brýle, pane Wrighte? No, to není kvůli módě, potřebujeme, abychom viděli krev. Dobrá, Perly, rozstříkej tu tekutinu kdekoliv potřebuji, ano? Mám to, pane Niku, nevynechám jediný kousek. Tak, máte všichni nasazený brýle? Výborně, pojďme se pojat na dno bazénu. Ale, no, hele, něco mám? No, něco vidím. No, pokud je vaše dedukce správná, šéfe, hádám, že ta reakce znamená, že oběť zasáhla tuhle skálu ve tvaru lebky, když padl na zem. No, když jsem spadl. No, hádám. Tak jako, ne, že bych nešplíchl do prostřed toho dna úplně, jako bezproblémově. Co toto? Ale ne. Omlouvám se, já jsem ji zasáhla omylem. Uklidni se, Perly, to je v pohodě.
Hele, ale na, na Orle jsou taky nějaké reakce. Ta chodinka včera přece krvácela, tak asi ukazuje ta tekutina její zranění. No ale moment. Slečna Deplumová přece říkala, že krev zmizela, když si Orla nasadila klobouk. Takže tím pádem by ty zranění měly být pod kloboukem? Pokud tahle krev není ze zranění Orly, potom je čí? Hádám, že asi pro vnitřek bazénu to stačí. Tak já si to rychle vyfotografuji, abychom na to nezapomněli. Přeci jenom moc často nevidíme dno bazénu v akváriu. Ona tam spadne. Jo, to je dobrý záběr. Já si zaznamenám, kde jsme měli ty reakce. Ha, jej, moje první společná práce s Pedly. Ho? Já to Phoenix řekl. Já jsem něco slyšel. No to je Orla, ty trdlo. Co jiného by to asi mohlo být? Orla? Šéfe, něco s ní je. Co? No máte pravdu. Ona se najednou potápí. Ale ne, možná je to kvůli tomu Luminoliu, co jsme na ní nastříkali. Co budeme dělat, pane Niku? No, my sami nic nezvládneme, pojďme pro doktora Kreba. Já přiběhnu pro něj. Jak je na tom? No, listless, ježišmarja, nevím, a potápí se, možná, že je bezvědomý, jakože je na boku, jo, ano. No, ten bazén je vypuštěný, zatracená práce, kdo to udělal? Ona utopí se, jestli něco neuděláme. Tady, podejte mi ruku. Ho, my? Ne, já myslím styl samuraje, samozřejmě, že vy, pomůžte mi. Co? Dobře, co chcete, abychom udělali? Není čas, abychom naplnili bazén, abychom ji dostali až nahoru. Přineste nosítka pro kosatku. To je ta černá látka s tou lebkou a s těmi skříženými hnátami. Vypadá to jako pirátská vlajka. No shit. A jakmile budou nosítka připravený, zmáčněte hoist button. Dobře, jdeme na to. I... asi hádám toto. Takže tohle je ta pirátská vlajka, která slouží jako nosítka pro kosatku, ha? Huh? No ale děti, nemůžeme použít se všemi těmi věcmi na ní, musíme je sundat. Tak dělej, Aténo, na co tě platím, sakra. Výborně, a teďka zmáčněte tohle tlačítko a ty nosítka sneste dolů. Kontrolní panel je na stěně vpravo. Jo. Toto? To je asi to tlačítko, které přesouvá ten jeřáb. Budu říkat jeřáb. Doktore Krebe, je to připraveno. Výborně, dostaneme to po torlu. Já už to tady převezmu, ustupte. Musím jí okamžitě léčit. Něco je v jejím žaludku. Tak, už je to celé venku. Počkej, a to takhle kosatka může být jako... Bude Orla v pořádku, doktore Krebe? Ano, bude v pořádku, teď už jenom spí. Ona může být takhle mimo vodu tak dlouho? Kosatky jsou savci, takže nezemřou, pokud jsou chvíli mimo vodu. Dobře. Ale jejich vlastní váha začne tlačit na jejich orgány a jejich kůže, nebo no kůže, se začne vysychat. Takže na její kůži jsem nanesl svůj vlastní ručně vyrobený krém. Jakoby, jako teďka na nutnější dobu. Uzdrav se, Orlo. Nebo já ti brzy lépe, Orlo.
Ach, kéž bych na ní nenastříkala ten luminoil. Lumino? Ne, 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 to není problém. Ta věc se okamžitě smije. Stav Orly s vámi vůbec nemá co dočinit, mladá dámo. Vážně? Tak co teda s ní je? To s vámi lidmi nemusím říct, to vám lidem říkat nemusím, to není nic pro vás. Já se musím vrátit zpátky do své kanceláře, takže zbytek nechám na zaměstnancích. Ale zatímco tady budu zhánět zaměstnance, dávejte na ní pozor. Tak se podívej, co jí vytáhl ze žaludku. Ten doktor Krebs se fakt chová divně. Přijde mi, jak kdyby něco skrýval. Možná, že bychom se měli podívat na Orlu sami, když tady nikdo není. No tak, Orlo, pojď. Orlo, otevři oči. Vím, jak se cítíš, Aténo. Vím, jak se cítíte, Aténo, ale raději bychom ji teď měli nechat odpočívat. Jak se to stalo? Pane Rajte, musíme ji okamžitě prohledat sami. Kéž bychom mohli, ale jsme obhájci, vzpomínáte? Ale něco přece musíme zvládnout. No, můžeme vyšetřovat příčinu jejího stavu. Neměli jsme, nemáme nějaký důkaz, který by nám třeba řekl něco o její, o příčině celého té věci? Důkaz? Ryby? Protože tohle asi ji vytáhl ze žaludku, ne? Ty ryby. Aha. Raději bychom se měli podívat, co měla v Orla v žaludku. Hádám. Pilulka. Hele, já mezi těmi rybami něco vidím. No přijde mi to jako nějaká pilulka. Něco je na ní napsáno. Myslím, že se tam píše 3ZS. Co to dělalo v jejím žaludku? Není to prášek na spaní? Jakože 3Z. To určitě bude prášek na spaní. Zajímalo by mě, co je to za lék. Zeptejme se doktora Kreba. Možná, že to má něco dočinění s jejím stavem. Možná, že se raději nebudeme ptát. Asi si toho všiml, ale nechtěl o tom mluvit. Myslím si, že něco skrývá ohledně jejího stavu. Pokud mu ukážeme tu pilulku, třeba se nám ji pokusí sebrat. No, je pravda, že mi přišel docela zvláštní. Dobrá, raději si to nechme pro sebe. Dobrý nápad, musíme se vrátit do kanceláře, můžeme se požádat Apolla o pomoc. Nebo až se vrátíme do kanceláře. Hádám, že tím končí naše vyšetřování. Ona ještě pořád se úplně neprobudila. A, tady už jsou zaměstnanci, zdá se, že Orlu strčí zpátky do bazénu. A teď hádám asi, že ten bazén naplní zpátky až po okraj, takže vsadím se, že to bude chvíli trvat. No, tak asi hádám, že můžeme teďka Orlu nechat v rukách zaměstnanců. Jo. A kam teď? No, pojďme na pódium. Pokud budeme mít štěstí, tak už policie tam skončila. Tak, dobře. Tam jsme ještě nebyli na pódiu. Wow. Hele, fanoušci Rocofaron 4 na mém kanále. Takže tady se koná ten show Buckler spektakulár, ha? Vypadá to, že policie už skončila. Hej, hej, to jste vy obhájci. Jak to, že jste dovolili, aby zadrželi Sašu? Přece jsem vám říkal, abyste se o ní postarali. No, omlouváme se, že jsme nedokázali zabránit jejímu zadržení. Ale co by její obhájci, uděláme cokoliv, co bude v našich silách, abychom jim pomohli. Omlouvám se, že jsem se tak rozčílil.
Pokud vám mohu nějak pomoci, řekněte. Marlone, vy panu Nikovi věřit můžete? Můžete věřit panu Nikovi? Já vám taky pomůžu, jak jen budu moci, tady s tímhle forenzním nástrojem. Celou tuhle oblast postříkám, provedu na ní forenzikování. Přesně tak, Smolfrajová. Máš volné pole působnosti v téhle oblasti, no v tomhle místě. No, já si to chci tady taky prohlédnout, ale radši si nejprve promluvím s panem Rimesem. Yo, my man, what's up? Slyšel jsem, že jste pomáhal Saši uklízet, pane Rimesi. No, ne úplně pomáhal, já jsem se spíš staral o kosatku, když ona uklízela. Saša měla špatný pocit z toho, že ona kvůli ní musí tak ponocovat, tak mě požádala, abych jí dal sváčů. Bylo to trochu méně než obvykle s ní, ale přišla mi uspokojená. O, ano, a také jsem ji přesunul na tu transportní... na ty transportní nosítka. Transportní nosítka? Vidíte tady ten jeřáb? Je z něho spuštěný hák. A tady tohle pódium je přímo vedle bazénu kosatky. A používáme tady ten jeřáb, abychom kosatku přesouvali mezi oběma oblastmi. Takže ta kolej, kterou jsme viděli v bazénu, vede až sem? Proč? Chcete se projet? Vzdušné vyšetřování, to pro mě zní dobře. Ne, to je v pohodě. Já upřímně řečeno mám raději pěkně hezký to vyšetřování na zemi. No, ve skutečnosti ten jeřáb může být ovládán pouze od bazénu. No jasně, ano, pravda, pamatuju si, že tam je nějaký panel. Takže omlouvám se, ale bez toho, aniž by byl někdo na druhé straně, tak se neprojedete. No, nemusíte se omlouvat. Uf, vyhnul jsem se tomu. Pokud to tedy nebyla slečna Bucklerová nebo Orla, kdo jiný mohl zabít pana Shipleyho? No, vím, že je Saša nevinná, ale o té kosatce si tak nejsem jistý. Co, ale když jsme přece dokázali u soudu její nevinu? No, ale před několika dny ta kosatka napadla Sašu přímo tady. Viděl jsem, jak kosatka vzala tělo Saši do svých úst a začala jí mačkat hrudník. Hrudník? No pravděpodobně asi cvičili ten trik. Zachránce. Ale Saša byla tak šíleně mačkána, že ani nemohla pískat na píšťalku. Chtěl jsem jí okamžitě pomoci, ale nerad to přiznávám, byl jsem celý zmrazený. Já jsem slabý muž, já nedokážu nikoho ochránit. No, pochybuju, že existuje Pochybuji, že existuje mnoho lidí, kteří by se dokázali postavit kosatce. No, všichni se jí od toho snaží odradit, ale ona zkrátka nechtěla se vzdát toho tréninku. Když jsme jí řekli, že Orla ji může zabít, řekla, že jí věří. Jo, zatímco všichni ostatní si myslí, že je zabiják. Jak můžete věřit něčemu, co ani nedokáže mluvit? Vždyť přece ani nevíte, co si myslí. No ona si technicky za to nic nemyslí. Ale když přece kosatky a delfíni dá se s nimi komunikovat srdcem. Myslíte si, že bych se mohl zeptat na tu pilulku? Já jsem tady nový, takže nevím. Dobře, jo. Pirátská loď. Tahle loď byla taky v show Buckler spektakuláru, že? Podívejte se na tu krásnou příď, vypadá to přesně jako orla. Je to roztomilé, ale taky to vypadá jako kanon. No přece nepřítel, když přestane si dávat pozor, BOOM! Pirátské, že? Ale já jsem si myslel, že orla a Saša mají být hodní. Mají být face!
u soudu bychom měli zkusit něco podobného. Nalákat a najednou BOOM! Důkaz! Promiň, Pepičku. Nemyslím si, že by se soudci líbilo nějaké takovéhle útočení u soudu. Mimochodem, tohle je žebřík. Tohle žebřík jde jenom na povrch vody. No přece to není veřejný bazén. Takže kdokoliv, kdo do tohohle bazénu vleze, tak ví, jak plavat. Přesně jako v soudní síni. Buď se potopíš, nebo plaveš. Nováčkům může tohle hodně ublížit. Vlastně víte, jako naposledy u soudu. Klidně mi někdo mohl ublížit. Byla jsem milimetřík od toho, aby mě napadl svědek. Jo. Ano, pravda. Soud s Apolem může být někdy velice nebezpečný. Tahle barevná cedule, to udělala slečna Bucklerová. Páni, jak jste to poznal, jo, přesně tak, ta je pro novou show. Předtím, než šla uklízet, tak ji namalovala a nechala uschnout. No, nechala ji vysychat. Řekla mi, abych na ní dával pozor, zatímco budu se starat o kosatku. Není náhodou tam vpravo ta skála ve tvaru lebky? Pane Rimesy, ta lebeční skála je součástí nové show? No, hádám, že jo. Pokud ji měli používat v show, tak proč je teda v bazénu? Aha. Tahle cedule je tak jakoby... Jakože si ji hned všimneš. S těmi všemi hvězdičkami. Já si myslím, že to mají být hvězdice. Koneckonců je to pirátská show. Ale několik z nich mi přijde spíš jako listí. Saša do téhle cedule vložila tolik... do téhle cedule pro novou show vložila tolik úsilí. Vůbec se nedivím, že by se rozčílila za to, co se stalo. O čem to asi mluví? Radši se zeptám. Sakra, ty chuligáne, Rimesy, to s tebe budem páčit, nebo co, ty vogo? Vy jste říkal, že slečna Bucklerová byla rozčílená kvůli té nové show? No, já a moje velká pusa, dobře, ode mě se to ale neslyšeli. Spekuluje se, že kapitán nechtěl, aby Saša v nové show vystupovala. Co, ale proč? Já nevím, jenom se to špekulovalo, já nevím, jestli to je pravda. Takže pan Shipley chtěl tu v té show vystupovat sám? Aha. Neumím si a vůbec show bez slečny Bucklerové představit. Vždyť přece to by bylo jako, kde je maso? Jako, ona se snad snaží říct, že by to bylo jako kosti bez masa? Saša chtěla se vrátit k starému show Buckler spektakuláru. Ale teď, když je kapitán pryč, kdo ví, co se stane s celou show? Dobře, co ten šutřík? Nic. Dobře, ten je řáv. Viděli jsme v to stejné zařízení také v bazénu u kosatky. Jo, použili jsme to, abychom zvedli orlu, když byla na nosítkách. Během show Saša jakoby přijde na scénu právě za použití tohle jeřábu. Měli bychom si taky vymyslet nějaký takový úžasný nástup. No, já jsem vždycky vlastně chtěl uprostřed něčího soudu najednou vrazit s velkým výbuchem. Já jsem vždycky chtěla proletět stropem. Vsadím se, že bychom soudce a publikum totálně ohromili. Sakra, co se v té Evropě všechno učila? Nebo respektive, co jí tam učili? Tam je kostra! Je to jenom figurína.
Vyděsila jsem vás? No, trochu. Tím křikem. Ten kostlivec, to je nepřítel, kterého orlininy piráti porazili? Ne, to je informátor, jmenovaný Skeleton Kid. Úžasný, jako hluboký, jako oduševnělý charakter, ani přítel, ani nepřítel. Takže vy říkáte, že během show je naživu? To jsem taky prohledal. Dobře, ještě je to vlastně tady. Počkej, nemůžu? Proč ne? Tak co jsem tu vynechal? Vodu, jo, sorry. Podívejte se, na ten bazén je úžasně velký. Právě tady provádí show Buckler spektakulár. No, tenhle bazén má stejnou hloubku jako ten bazén kosatky. V bazénu kosatky cvičí triky a potom je provádí tady. Zajímáte se o show Buckler spektakulár? Ne, vůbec. Ne, ani malinko. Ne, samozřejmě, já jsem ho ale viděl jenom zatím v televizi. No, já jsem tady nový, ale vlastně jsem ho ještě nikdy neviděl. Takže jsem ho vlastně nikdy neviděl. No, Athena je velká faninka, sleduje to pořád neustále dokola a dokola. Já show a ten oceán miluji, když tady stojím, jako kdybych byla na pláži. No, to je pravda, především s tím otevřeným nebem. V podstatě se cítíte zvuk vln. Teda, slyšíte zvuk vln. Tak proč se nezkusíte ponořit do bazénu? Vážně, já můžu! V tom případě... Co, o čem to mluvíte? Vy tady nemůžete plavat. Jenom si děláme srandu. Athena už vyslečená, hop. Jo... Samozřejmě, já jsem taky vtipkovala. Neříkejte mi, že to skutečně myslela vážně. Pane Niku, něco jsem našla, nějaké otisky prstů. Beli, já jsem málem zapomněl, že tady seš. Oh, kdo to je? Žob se Blackwell, co tady děláte? Nějakou tady mám záležitost. Žlobce Blackwell chtěl, jako na tom trval, tak jsem ho vzal na malou procházku. A má to co dočinění s námi? Ne, s vámi ne. Naopak, tady s zvířecím miláčkem. Tak, Marlone Rimesy, budete svědkem obžaloby během zítřejšího soudu. Si děláš prdel, proč bych měl svědčit proti Saše, vole? Jo, my man, jestli to, co chceš, na tom nesejde, teď pojďte se mnou. Ale pokud odejdu, kdo bude krmit kosatku? Ti ostatní zaměstnanci jsou příliš vyděšení, aby se k ní vůbec přiblížili. Možná, že já? Mně záleží na zdraví orly a tím způsobem jí budu moct zůstat blízká a jako starat se o ní. Tak jej dokážu nakrmit a můžu využít ten mobilní telefon, pokud budete potřebovat nějakou pomoc. No... Zdá se, že Perly chce pro orlu udělat něco hezkého a dát si pozor, jako dát pozor na to, že je v pořádku. Small Fry, to si padla na hlavu! Přece se ta kosatka je nebezpečná, víš? Jo, je nebezpečná. Hehe, já budu v pohodě, já jenom jsem ráda, že mohu pomoci. Ale nemám ten smartphone, dejme tomu. Takže vás nebudu moc kontaktovat, jestli chcete udělat ten přenos. Mohla bych si počít váš? Tvůj? Co? Jasně, Small Fry, pro tebe cokoliv. Především, když nám chceš takhle pomoci. Nevím, jestli budu svědčit, ale hádám, že si alespoň můžu poslechnout, co má policie na srdci. Díky za spolupráci, spravedlnosti bude učiněno zadost.
strategickým setkáním. No, tak pane Wrighte, musíme spít zpátky vyšetřovat. Smutné. Policie už to tady všechno vyšetřila, co bylo k vyšetření. Vaše snahy jsou ztrátou času. Cokoliv, co můžeme udělat pro záchranu našeho klienta, není ztrátou času, začal obce Blackville. Dnes kosatka, zítra Saša Bucklerová. Vy chcete zachránit obě? A vy furt tvrdíte, že věříte ve své klienty, ale spíš vám jde především o peníze, ne? Proč zkrátka nepřiznáte, že to všechno děláte jenom kvůli sobě? Pochopil bych to daleko spíš než ty vaše prázdné řeči. Kvůli nám, z toho důvodu to neděláme. Hele, Athéno, ať vás nedostane. Dobrá, raději bychom měli jít žalobce Blackville bez Nikdy jsem nebyla tak uražená. Hned jsem zpátky, musím si trochu omýt obličej. Ona tou vodou zasáhla žalobce Blackvilla, ale nepřijde mi, že by ho to zajímalo. Hádám, že dnešní žalobci jsou ještě horší než ti, které jsem znala já. No počkej, a co ty otisky, o kterých jsi mluvila, Perly? Všechno vám o nich řeknu. Dobře, ale já už fakt musím končit, moje hlasivky normálně volají HILFE!